Já to zkusím nějak uvíst. Udělal jsem si tady, napsal jsem tady spoustu otázek ještě předtím, než jsem si pustil teda znovu to tvý video. Ale vlastně se divím, když jsem se to dneska pustil, nevím, jak je to, kolik je to let, co bylo na tom tému, 3 roky, 2 roky? Tak nějak. Tak pod tím vidím 623 shlédnutí nebo kolik. A vlastně tomu nerozumím, že když vidíš kolikrát spousta přednášek víceméně o ničem a teď tam vidíš jako 10 000 shlédnutí a tady zahradničení je prostě výborný způsob, jak se dostat k jídlu v době glyfosátu a chemopotravin. Je to fitko prostě pod otevřeným nebem, je to prostě způsob, jak dělat s lidma něco smysluplného. Je to něco, co tady má obrovskou tradici. Já nevím, jestli jsme ho potom mluvili se Slámou, ale na Okinavě jsme byli před rokem v místech, kde žijou nejstarší ženy na této planetě, tak tam má každá zahrádku. To je prostě základ a lidi, kteří zkoumají tu jejich dlouhověkost a to, jakoby tu radost ze života a všechny jakoby ty parametry života, tak říkají, že zahrádka je jeden z důležitých vlivů na to, že žijou tak dobrý život. Takže já se vlastně jako divím, čím to, že to téma má aspoň, mám pocit, tak jako malou odezvu. Co myslíš ty? Já si myslím, že možná je to tím, že je to tak běžný, že jako není potřeba o tom mluvit. Víš, že jako, že v situaci, kdy prostě každý druhý téměř zahradničí nějakým způsobem. Tohle mě v tom videu zaujalo, to je jako fakt, to máš vyskoumaný? Jo, vyšlo to z nějakého reprezentativního výzkumu z roku 2015, kde jsme se ptali lidí, jestli mají přístup k zahradě, nebo k nějakému sadu, nebo k nějakému jako kousku pole, prostě k půdě. A kolem 40% lidí jako prostě v průměru na celostátní úrovni řeklo, že jo. Ano. A pak jsme se ptali, jestli tu půdu používají nějakým způsobem k produkci potravin. A téměř všichni, kdo jako ten přístup měli, tak řekli, že jo. Takže 40% Čechů, to je ale strašně nadějné číslo zase. Mm-hmm. Možná proto je to nezajímá, protože to je tak jasný, že co by měli jako poslouchat. Možná je to tak, jakože je to vlastně běžný a lidi, jako, a lidi nemají potřebu. Jo, tak tohle je veliká naděje. No ne, protože další takový jako zajímavý fenomén je, že my tady máme věci, které fakt ještě nedávno byly úplně normální, jako třeba to zahraničení, nebo fungování bez plastových obalů, to je další věc, kde já to pozoruju, že já jsem vyrost ať už doma, nebo u babiček, v situaci, kdy se prakticky nic nevyhodilo, odpadky, tak jak je dneska známe, vlastně jako nebyly. A dneska, když vidím, jakou odezvu tady má, jak jsme vydali Domácnost bez odpadu od Bay Johnsonový, což je francouzská, která se vydala do Spojených států. Kolik lidí to hltá a vlastně se učí od francouzsky ze Spojených států, když my to tady máme. Tak mi to přijde jako podobný, jako fenomén komunitních zahrad, městských, kde my vlastně koukáme tady přes hranici a říkáme si, že to je skvělý. A ty o tom v tom videu taky mluví, že to tady je. Jo, jako, ale máš pravdu, že je to tak u spousty věcí. Třeba když si vezmeš a prostě zavařování, tak zase naše mamky nebo babičky, prostě to bylo naprosto běžný, že si dělali kompoty a okurky a čalamády a kdesi cosi. A dneska prostě všechno možné jako takový to mléčný kvašení a takový ty jako pickles a takový ty jako čatný je vlastně jako hrozně in a vydávají se o tom ty publikace na tom křídovém papíře, přičemž jako možná spousta lidí, kdyby se zeptalo babičky, tak jako se dozví. A vidím to tak jako, nevím, možná je to nějaký obecnější trend, no, nebo takové věci, třeba jako výroba oblečení, jo, pletení a šití, mám pocit, že zase jako zažívá nějakou renesanci, že jsou prostě kurzy šití. A jak si to vysvětluješ? Proč si myslíš, že se spouká, a jsou to mladí lidi nebo starý lidi, tušíš? Myslím si, že jako po tady těch trendech možná jdou spíš mladší lidi nebo tak jako středního věku. Spíš městský lidi. Nevím, myslím si, že to je nějaký jako trend
nebo životní styl? Já vidím to, jak se, já se leta věnuju smyslu plnosti práce. A vidím tam, vlastně se leta divím tomu, co jsem zjistil na začátku v roce 2010. Mi přistál nějaký výzkum, který říkal, že 8 až 9 z 10 lidí vlastně netěší to, co dělají. Takže je tam, dalo by se říct, epidemie nedostatku smyslu toho, co dělá. Že vlastně od pondělí do pátku, jak to vypadá, že většina lidí vydělává na život a pak vlastně o víkendu nebo o dovolených nebo o svátcích ten život žijou. A ať už je to tady nějaký tvoření rukama doma nebo na zahradě nebo cokoliv jiného, tak tam ten smysl je obrovský. Tak si to vysvětluji trošku já, plus pak takový ten apel dnešního systému na individualismus, tak tohle to tě svede dohromady zase, že jo? Že naši předci drali peří, třeba ženy, nebo chlapi šli kosit louku, nebo stavit barák, nebo prostě řešili své pomocí to, co bylo potřeba řešit ve vesnici. A to my dneska nemáme, protože si vlastně, ty si vystačíš sama, já si vystačím sama, akorát pak sedíme u Facebooku a jsme smutní a osamělí. Tak tohle to jsou takový, bych řekl, způsoby, jak se znova dostat k sobě a dělat něco smysluplného. Což si myslím, že potřebujeme, že jsme společenský druh a že jsme prostě, a hlavně kolem toho jídla. Ale co ty si vlastně od toho videa, což je teda 2 roky, 3 roky, si říkala? No, přemýšlím tak nějak. Co jsi se o tom tématu dozvěděla? Co je novýho, co se týče, a ještě mi řekni, zahradničení nebo zahrádkaření? Asi je to jedno, nebo nevím, já to nějak zásadně neodlišuju. Co jsem se dozvěděla? Já jsem vlastně začala v té době další výzkum se zahrádkářema. S brněnskýma zahrádkářema, který je zaměřený na to, jak ta aktivita nebo ta praxe, jakým způsobem funguje. A je hodně zaměřený na to jídlo. Jakože u těch zahrad městských zejména, což jako je takový jako poddruh, který mě zajímá a baví. Tak můžeš mluvit můžeš o tom mluvit ze spousty různých úhlů, jako můžeš o tom mluvit prostě z environmentálního hlediska, jakože to jsou nějaký zelené plochy. Jo, můžeš mluvit o té sociální dimenzi, jako vzdělávací, a prostě jako je toho mraky. A mě na tom zajímá, jak ty zahrady fungujou jako zdroje potravin. Jasně. A ten výzkum, který dělám teď, zkoumá tohle, zkoumá to, jako, jak si lidi plánujou, co budou pěstovat, jak to budou sklízet, jak to budou uchovávat, co z toho budou vařit. A jakým způsobem vlastně ta zahrada interaguje s ostatníma zdrojema potravin. Protože je tady nějaký předpoklad. Jako někdy se to prezentuje tak, že to pěstování je něco, co vychází z nouze. Že prostě máš to svoje políčko, protože jsi chudej a nemůžeš jako si dovolit si to jídlo koupit. Což samozřejmě jako má takový negativní nebo nepříliš atraktivní konotace. A vlastně ten výzkum, který já dělám, vychází z toho, že to tak není. Jako, že ten předpoklad o tom, že jako až teda budeme bohatí, tak si všechno koupíme a to je jako to, k čemu máme směřovat, že to prostě tak neplatí a že je to ve skutečnosti složitější a že vlastně jako ty zahrady a ty trhy a ty supermarkety a prostě jako celý spektrum způsobů, jak se dostat k jídlu, spolu nějakým způsobem koexistujou a nějak se jako vzájemně ovlivňujou. To je ta komodifikace, ne? Jsem narazil v Nadiných textech Ivan Ilič. Že vlastně překlápí do toho trhu. Ty věci, které si lidi dělali sami své pomocí, sousedskou výpomocí, tak najednou se odevzdají někomu velkému a my si je chodíme kupovat. Akorát mám pocit, že nedohlídneme. To mám pocit, že je taky jeden z takových jako mýtů, že ono to je jakoby pohodlný, jak jsme
ovlivněný reklamou, tak Katka Varhaníková říká, že ideál dnešního člověka je líný člověk s nějakým drinkem, brčkem někde u bazénu, který se vlastně všechno koupí. Akorát, že čím víc potřebuješ kupovat, tím víc musíš vydělávat. A čím víc musíš vydělávat, tím spíš budeš dělat nějakou tupou prázdnou práci, protože ty smysluplný jsou už placený. Že jo, zdravotníci, učitelé, zemědělci versus prostě management, banky, finanční ekonomika. To je zajímavé. No, jak zaujalo mě, jak říkáš, když někdo zahraničí, tak zahraničí, protože je chudej. Tak mě to vrátilo zpátky na to Okinawu, ty lidi nejsou chudí. Že to prostě je jenom v té tradici jako fakt součást té kultury. Že prostě každý. A bylo tak krásný vlastně v tom bohatém Japonsku jít prostě po té ulici a teď vidět ty řekvičky a kapusty a úplně, jak to prostě pamatuju z dětství a dneska já to teda moc jako nevidím. Že co vidím já v Praze, tak je renesance takových těch komunitních zahrad. Mladí lidi, dvacátníci, v takových těch někde na betonu jsou, mají takový ty pytle a tam pěstují prostě ty rajčata spolu a je to taková spíš, aspoň na mě to tak působí jako záminka, jak být spolu. A hlavně bych řekl, že to přitahuje ženy s mladýma dětma, nebo malýma dětma, že tam prostě ženy jsou sami na té mateřské dovolené, což je jako super. No. Hele, zajímalo by mě, jestli víš, úplně mi teda jako nadchlo to, že každý druhý Čech má přístup k půdě. Tušíš, kolik z nich, jak to říct, byli jsme teďka na Moravě, teďka v květnu, nebo kdy jsou meruňky v červnu, trhat meruňky a kamarádka použila termín, jsou lidi, kteří to dělají po staru a pak jsou lidi, kteří šplejchají. Tušíš, kolik z českých zahrádkářů stříkají na tu svoji zeleninu nějakou chemii a kolik dokáže fungovat prostě přirozeně? Máš jo, nějaký výzkum? Byl na to nějaký výzkum. Jo, nevím to úplně z hlavy, nechci si teď vymýšlet, ale... Já třeba vůbec netuším. Tak ale myslím si, že to bylo tak, že větší polovina, řekněme, ale neřeknu ti ty procenta, ale že větší polovina lidí se obešla jako bez jakýchkoliv chemických věcí. Aha, dobrý. Jako... A na to jste se vyptávali, jste se trošku jako do hloubky na tohle téma? To mě tak jako zajímalo. Jo, tak jako tam je samozřejmě problematický, že jako ten způsob, jak to skutečně zjistit, by byl tam prostě přijít s lopatkou, odebrat si vzorek půdy a udělat rozbor té půdy, případně udělat rozbor těch plodin. Protože když se těch lidí ptáš, tak jako myslím si, že většina lidí se shodne na tom, že ta chemie jako není dobrá. Takže oni to nechtějí používat a podle toho taky vypadají ty výpovědi, že jo? Že oni ti řeknou, jo, ne, to chemie, to já to nestříkám, protože to chci jako mít domácí. No, ale jako když teda na ty rajčata skočí ta plíseň, tak se prostě nedá nic dělat. A já to jako nijak to tím neschazuju, jo. Chápu prostě, když máš přijít o všechny rajčata, tak jako dobře, asi se fakt nedá nic dělat. Ale proto je trochu ošidný se na to ptát, že jo? Protože jako ten člověk ti něco řekne, jak si myslí, že by to mělo být, trochu jak si myslí, co ty chceš třeba i slyšet. Jako je to vždycky trochu ošidný, ale jako jasný je, že ty postoje jsou takový, že by se to nemělo stříkat, nebo prostě jako minimálně. No to jo, ale zajímalo by mě přesto všechno, jaký procento prostě lidí dokáže tu zeleninu a ovoce vypěstovat bez toho. Zavoláme potom pevnou linku, mimochodem. Všimla jsem si. Jak jsem ti vlastně i volal. Jo. Že problém, když někomu voláš pevný linky, tak lidi mají pocit, že volá někdo z banky a nezvedej to, když mě neznají. Ne, to je sranda teďka, proč se i na to ptám, dostali jsme teď nějaký jabka domácí od kamarádů. Tak já jsem si to jabko dal a otekla mi z toho celá pusa. To je jedno z mých takových aha pár let nazpátek, kdy já jsem měl pocit, že mám alergii na jabka. Pak jsem si dal jabka ze zahrady nestříkaný a zjistil jsem, že nemám, že mám alergii na nějaký pesticidy. Takže to je sranda. Já slyším hodně od lidí, co zahradničej, že prostě musíš. To jako nejde. Víš, jako rajčata dneska nevypěstuješ bez postříkání. Nebo to postříkám jednou. Třeba jako v rohlási.
A pak tě mám taky pocit, a to jako i u jiných věcí, které nás dneska obklopujou, že jeden z velkých mýtů je, že to přeci nemůže být toxický, protože to by někdo nebo něco nedovolil. Hmm. Někdo to prostě hlídá, což nehlídá, že jo, prostě normy se stanovují individuálně prostě na každý ten produkt, nikdo nikdy nezměří prostě vliv toho, co jíme, čím se obklopujeme v tom koktejlu, tak jak to působí prostě ve skutečnosti. A zaujalo mě ještě v tom tvým videu, jak jsi tam, já nevím, co to bylo, jak jste uváděla, ale proč je ten stav českého zahrádkaření takový, jaký je. Mluvila jsi tam o té imidži a mluvila jsi o tom, že v Americe prostě idolem je Michelle Obama a u nás to byl, je a bude Přemek Podlaha. Kde já si vybavuju ty poslední receptáře, že byly jako hodně chemický, že se tam prostě doporučovaly ty postřiky a pak když občas se objevím v obchodech typu Oby, tak já žasnu, když jako tam procházíš a teď vidíš baterie těch Roundupů, jakože to je prostě masivní. Plus pravděpodobně všechny tyhle krámy mají letáky, že to tam jako bude, že ta masáž prostě toho, že to je vlastně jako normální pomůcka dnešního zahradníka, že moderní je prostě stříkat, tak si vždycky říkám, jak z toho ven, no, protože když se jako dozvíš, co to pak jako s náma dělá s přírodou, tak nevím. Jako já v tom mám trochu naději v to, že mně přijde, že ty český zahrádkáři, nebo ty, se kterými já jsem mluvila, takže jsou, že je fakt jako baví třeba zkoušet nové věci a že jsou takový v tom jako vynalézaví a zároveň jsou nějakým způsobem jako hrdý na ty domácí potraviny, které jako by se neměly tolik stříkat. Jo? A mě třeba překvapilo, kolik lidí používá takový ty výlohy z kopřiv, nebo kolik lidí má někde nějaký známý, co mají koně nebo slepice a prostě to hnojejí. Hodně, jo. Jako docela jo. Jako na to, že já jsem vlastně mluvila s lidma, co minimálně žijou v Brně a většina z nich měla i tu zahradu v Brně, tak mě vlastně překvapilo, že tam jsou ještě, že tam je docela dost vazeb na takovýhle ty jako v podstatě venkovský, když to tak řeknu, praktiky typu jako jo, tamhle kousek za rohem jsou koně, tak oni nám sem prostě vozejí hnůj. A vlastně mi to přišlo dobrý a přišlo mi, že v tom, jakože ty lidi to třeba ani tolik neřeší, co to udělá s tou přírodou, ale jako řeší docela, co se dostává do toho jídla. A pak je tam opravdu ta vynalézavost, jakože když ti funguje výluh z kopřiv, tak proč prostě přesně si kupovat nějaký drahý postup? Protože už jednou vyzkoušíš a dokážeš se přenést přes ten smrad. Já třeba to tady nedokážu použít, já jsem použil dvě sezóny a okamžitě si všimneš, že všichni zavírají okna, stydíš se a to ještě používáš sociální před. Ale ještě sleduješ IR.no, sleduješ srážky a prostě kydneš to tam předtím, než má pršet a stejně je to úplně jako nevhodný pro mě. Takže já teďka hledám jiný cesty. Tak mám otázku, chci se zeptat, jak to zkoumáš, jo? Že na jednu stranu je tady ta tradice, že jsme v tom vyrostli, většina z nás někde prostě, jo, problém je taky, že pro většinu z nás, kdo jsme to zažili v dětství, ještě to komunistický nebo postkomunistický, tak to byly galeje většinou. Že ta zkušenost většiny není úplně jako dobrá. Nicméně ta tradice tady je, zažili jsme to a pak když se nám narodí děti, tak si myslím, že do toho šáhnem, protože přeci dětem nebudeme dávat to z toho marketu. Ale zajímá mě, jaký vidíš vlivy od toho roku 90, ať už pozitivní nebo negativní, na to zahradničení. A ptám se, proč Sláma v botách, když jsme se bavili o Veronice, tak tam se mi líbilo, jak ona taky vlastně vyrostla na zahrádce, takže si to osahala jako děcko, pak klasický příběh, narodí se jí dítě, chce prostě lepší jídlo a ona na to šla tak, že si koupila tu Bibli od Jardy Svobody, permakulturu. A vlastně to jí jako obrovsky, co vím, tak tam ona jako pochopila zásady toho prostě přirozeného zahradničení. Tak mám pocit, že Jarda Svoboda je jeden z velkých vlivů na to, jak dneska ta mladší generace zahradničí. Přemek Podlaha je obrovský vliv, to je jasný. Co ještě tady bylo nebo je, co ovlivňuje to, proč lidi zahradničejí, jak zahradničejí?
a vůbec celou tu oblast. Hmm. Já to možná vezmu ještě jako trochu víc ze široka. Podle mě ta historie je jako strašně důležitá, protože to zahrádkaření je jako jedna z takových praxí, která jako je trochu kompromitovaná tím minulým režimem v tom smyslu, že hodně lidí, a myslím si, že dneska už jako zase se to trochu převrací, ale myslím si, že hodně lidí jako si to zahrádkaření spojuje s tou minulou dobou, což jako je nesmysl. Ty zahrádky tady samozřejmě byly jako dávno předtím, ale prostě získalo to takovej nádech jako lehce negativní. A myslím si, že tohle jako tu tradici vlastně trochu narušilo, že tam a zároveň jako v těch 90. letech samozřejmě byl ten boom, kde najednou otevřel ten první supermarket a najednou jako byly ty polívky v pytlíku a 80 různých druhů jogurtů a najednou jako nám přišlo, že to je lepší a že kdo by se tady jako pěstoval s nějakou mrkví. Jo? To si myslím, že je jako problém toho stržňování. Jako není v tom, pokud ty věci se překlopí do nějaký tržní podoby, prostě proto, že se shodneme na tom, že jako je z nějakého důvodu lepší si je koupit. Ale jako pro mě zásadní problém je, pokud panuje nějaký jako nevyřešený předpoklad a nějaká sociální norma, že toto je to, k čemu bychom měli směřovat. A všechno ostatní je nějakým způsobem podřadný. Což si myslím, že jako český zahrádkaření trochu jako stihlo a stihlo to jako spoustu dalších věcí, že Nadia Johannisová často mluví o tom, jak družstvo, jakožto vlastně právní forma, bylo jako kompromitovaný jako tím, že tady během komunismu fungovaly nějaký pseudodružstva, které jako reálně ani nenaplňovaly ty družstevní principy. Jako prostě v tom, jak o těch věcech mluvíme, tak jako ten pojem sám o sobě má najednou nějaký negativní nádech a nějakou dobu trvá, než se to obnoví. A myslím si, že v tomhle je prostě, jako Česko je v tomhle v hrozně zajímavý pozici, protože na jednu stranu je tady ta tradice, která jako nezanikla, i když třeba jako trochu v nějakém období upadla nebo trochu byla vnímaná negativně. A zároveň teď sem pronikají jako ty nové věci a ty farmářské trhy a ty komunitní zahrady. A vlastně v oba dva tyhle proudy se tady nějakým způsobem jako potkávají a tak nějak jako spolu koexistujou. Jo? Jasně. Zatímco když se podíváš nevím, prostě třeba do států nebo do západní Evropy, tak si myslím, že ta stará tradice je tam jako výrazně utlumenější. Ne, že by tam jako nebyla vůbec, ale je třeba utlumenější a už to jako spíš vychází z takový té potřeby, že jako žijeme ve městě a nemáme kontakt s přírodou a nemáme kontakt s jídlem a nevíme. Jako ty znalosti tam jsou strašně důležitý, že u nás si myslím, že většina lidí pořád jako má nějaký základní tušení o tom, jak se věci pěstujou. Jasně. Jako třeba ne jako úplně dobrý, ale je to pořád součástí nějakého jako selského rozumu. Zatímco jinde ve světě ty lidi to prostě nevědí, jako jak dát semínko do hlíny, jo? A je potřeba jim to vysvětlit. Což jako u nás si myslím, že tohle je strašně zajímavý, že to bohatství tady pořád je. Tam mě taky vždycky čeveče brečím, já jsem tomu začal říkat postkomunistická slepá skvrna, že my díky tomu, že jsme tady měli ten systém, tak spoustu věcí vlastně jako nevidíme. Ne? Protože víš co, klasicky tady, my se tady snažíme roztleskat nějaký jako sousedský život, aby jsme tady byli zavřený v bytech a neseděli před Facebookama. A když použiju slovo komunitní, tak spousta lidí, pro spoustu lidí je to červený hadr na bejka a říkají něco, jako že to tady už bylo. Jo, komunista, komouš a tak dále. Tak to mě vždycky strašně líto, protože pak, když třeba mluvím s těma svýma holandskýma kamarádama, s americkýma kamarádama, tak vidím takovej ten vlastně prázdný výraz, kdy oni mi vůbec nerozumějí, protože
Oni se narodili už do toho konzumního světa. Oni se prostě narodili už do svých situace, kdy, když něco potřebuješ, tak jediná cesta, jak, jak si to zařídit, je si to i koupit. Když to my jsme se, já jsem se narodil do situace, když něco potřebuješ, tak první přemýšlíš, jestli to vůbec potřebuješ, pak jestli si to můžeš udělat sama, jestli to je někde v rodině, sousedi, z druhé ruky, prostě růz, půjčit, že, a tak dále. Takže v tomhle my tam máme jako obrovské bohatství, tak mi přijde velká naděje, že si to jako pamatujeme. Spousta lidí ještě není stará, která si to pamatuje. A že teď sem přicházejí tyhle ty trendy z Ameriky a na západ od Aše, který jsou vlastně jako o tom. Že jo? A teď my vlastně jako vidíme, že aha, to je dobrý a máme vlastně možnost sáhnout do té vlastní zkušenosti, která je úplně jako o něčem jiným, než když si to přečteš v knížce. To přijde super. A jak jsi ještě říkala, jak jsem si vzpomněl, jak jsi říkala, že tady vlastně je v obecním povědomí, že semínko se dá do půdy a že mrkev vypadá takhle a okurka vypadá takhle. Tak víš, jak Jamie Oliver se ptal amerických dětí, že jo? Jo. Jak vypadá brambora třeba, prostě pro děti to byl hranolek, že jo? Nebo prostě, je prosté. No, nebo vůbec jako netušej. I když taky jako pak otázka, s Katkou Varhaníkovou jsme se bavili, že zeptejte se dětí, kdy se prostě sklízí brokolice, kdy se sklízí mrkev, nebo tak taky už jako městský děti spousta jako netušej. Nebo u nás ve škole taky jsou jako absurdity. Montessori škola, mý děti chodí a tam si v sedmý třídě děti vařejí sami. Je to jako, že ten Montessori systém je na tom. Ty jsi tam psal o tom projektu. A tam je třeba jako to jako žasneš, že sedmá třída je 13letý děti. Poprvé v životě oni vemou nůž a začnou krájet tupou stranou, že prostě v životě nedrží nůž nebo jsou schopní otevřít troubu horkou takhle a vlastně jako vůbec nedojde, že že to je prostě takový to hyperprotektivní rodičovství, kdy my ty děti k ničemu nepustíme, to je prostě zase jako jiný problém, ale že ta zahrádka mi přijde, že řeší fakt jako strašně moc, jak ty říkáš, ta dimenze, že jo, sociální, zdroje potravin a tak dále. No, nevím, jestli to tu pořádně padlo, padlo to v té tvý přednášce, ale když se lidi ptáš, a zase si bys věděla nějaký procenta, proč zahradničej? Když tam máme všechny ty dimenze, tak je hlavní to, že si obstarají potraviny, nebo... Jsou dvě hlavní motivace, které tak jako vycházejí opakovaně v těch výzkumech jako nejdůležitější. Možná vůbec jako první je, že to ty lidi baví. Vnímají to jako prostě nějakého koníčka, hobby. A druhá motivace je, že jsou ty potraviny, které jsou prostě zdraví, domácí. Jako a do obou dvou těch věcí můžeš jít jako samozřejmě výrazně hloubš, že jo? Jako když ti někdo řekne, že ho to baví, tak jako to, co ti reálně říká, může taky být o tom, že prostě vidí výsledky svojí práce, jo? Nebo že je to nějakým způsobem naplňující. Hodně lidí mluví o tom, že to zahrádkaření je uzemňuje, jakoby vlastně v doslovném smyslu toho slova, jo? Že jsi v kontaktu s tou zemí a tím pádem tě to nějakým způsobem jako ti to dává nějakou perspektivu o tom, co je v životě důležitý a tak dál. Takže vlastně to, že řekneš, že to ty lidi baví, jako může mít různou hloubku a nejrůznější dimenze. A stejně tak čehož už jsme se trochu dotkli, jako to, že lidem záleží na těch potravinách, jako znamená spoustu věcí od toho, že to jídlo je nestříkaný, ale vlastně i když je třeba stříkaný, tak jako pořád je to nějakým způsobem hodnotnější, než když si to koupíš. Třeba i proto, že je v tom ten prožitek, že jsi to vypěstoval sám a viděl si, jak to rostlo a tak dál a tak dál. Ale tohle jsou dvě hlavní motivace českých zahrádkářů. To je dobrý. Já tam ještě vidím na svých dětech. Mně teda přijde jako důležitý, že oni mají možnost pozorovat, jak to jídlo vzniká. A pak taky pozoruju ten, jak jsem už říkal, že většina dětí, které kolem
nás se pohybují, tak já mám pocit, že vlastně oproti nám třeba se lišejí v tom, že nepracují, neumějí vzít na práci, neumějí prostě, jakože jsou zvyklí jako se bavit, anebo ještě vyžadují po těch dospělých, jako bavte nás, já se nudím. Dospělí kmitaj a teď prostě jako, tak hele, já se nudím, vymysli něco, jo, nebo ideálně skočí po nějaký elektronický destičce a něco rumačkat. A tohle, když jsem si uvědomil, a není to zase tak dlouho, tak od té doby se snažím děti ke všemu brát, prostě jedeme někde česat nějaký ovoce, tak jedou, nebo tady něco dělám na zahradě, vždycky k tomu beru. A jakoby doufám, že to prostě s něma něco udělá, že tu zkušenost taky budou mít. A ještě k tomu bavení, k tomu území, tam mě napadlo, obzvlášť v těch městech, obzvlášť těch velikých, hodně mých sousedů, a vlastně i já, že jo, trávíme většinu dne sezením někde, ťukáme něco, koukáme do nějakého displeje a pak když si jako sáhneš do země, ty jako je něco víc. To, že si sáhneš na člověka, možná je víc a pak jako to jídlo a země. Takže si myslím, já tam jako vidím prostě pro spoustu lidí, že jo, a pak vidím, že oni jedou na kolo nebo tenis a nějak někde jako šlapou, tak pro lidi, kteří si dovedou představit, že to může být fajn, tak tohle je prostě fakt jako řešení, si myslím, pro spoustu lidí, kteří mají ten kancelářský život. No, uzemňuje, to je dobrý. A ještě asi dvě otázky, poslední mě napadají. Mám ti teda jako pocit, když o tom přemýšlím, že ta, jestli tam je teda nějaká potíž, jo? Já si, když vidím kvalitu toho, co jíme, tak mě to jako leká. Plus to, co ta výroba potravin, že potraviny se vyrábějí, to je taky jako... Tak co to vlastně dělá s přírodou, co to dělá s klimatem, to, že nám prostě pesticidy tečou už dneska z kohoutku, tak proto mi to zahradničení přijde jako velmi, velmi podstatný. A přál bych si, aby víc lidí zahradničilo, když vidím, jak to prostě jako je sexy na západě, prostě minimálně mezi mýma kamarádama. Tak mám pocit, že ten problém, který my tady máme, že to není dost sexy. Možná. Dalo by se říct. A jestli teda není, tak jak by se to dalo udělat? Víc sexy. Co myslíš? Jako já si myslím, že je důležitý... jo, jak říkáš, myslím, že... 623 sklenutí. Víš, jak teda... Protože to je prostě skvělá přednáška, kde ty to jako vysvětluješ, je to vtipný, ty lidi se tam tlemějí. Jak to, že tam je prostě 623 sklenutí? Jak to udělat, aby prostě to lidi jako bavilo. Myslím si, že je důležitý jako neustále o tom mluvit a neustále vlastně se snažit měnit obraz toho zahradničení. A myslím si, že se to trochu jako děje, že se to trochu daří. Je prostě důležitý jako vidět ty souvislosti mezi zahradničením, což je prostě něco tady jako velmi tradičního, a těma trendy věcma, jako, který jsme zmiňovali, prostě zájmu o zdraví potraviny, zájmu o jako transparentní původ těch potravin. Je prostě důležitý o tom mluvit v souvislostech, že jo, aby jako v nějakým obecným povědomí to v těch souvislostech bylo. To je taková, jako to je ta věc toho vnímání. A potom jsou nějaké věci praktické, kdy, jako já si myslím, že tomu zahrádkaření není třeba zas až tolik pomáhat, že to prostě funguje dobře a přijde mi jako hrozně sympatický, že to funguje velmi neformálně, jo, že to není prostě něco, do čeho by lidi jako někdo tlačil, nebo jako co by muselo stát hodně peněz, že je to prostě takový to jako český, my si tady jako sami doma poradíme. Ale myslím si, že jako je klíčový ty věci, které fungují, jako rozpoznat a uznat a pokud možno je jako neničit, jo? Což je třeba problém, který se týká zahrad, které nejsou v soukromém vlastnictví, operují na nějakým jako pronajatým poloveřejným pozemku. Je tam prostě neustále ten tlak jako u zahrádkářských kolonií, je to vidět, neustále ten tlak na to, že jako možná s tím pozemkem by se dalo jako dělat něco hodnotnějšího. Mm-hmm. Myslím si, že je jako důležitý na té úrovni nějakých místních samospráv, aby jsme si jako řekli,
že ty zahrady jsou užitečné a aby jsme se jako k ním tak chovali. A aby prostě ty osady jako neměly nájemní smlouvu na rok. Protože to prostě jako z hlediska té aktivity jako nedává smysl. Když si tam chceš vysadit strom, nebo když si tam chceš jako postavit nějakou besídku, tak jako dělat to s vidinou toho, že možná na podzim ti řeknou tak naschledanou, je takový jako... A máš víc letý plodiny, ta půda, že jo? Přesně prostě tak. Jako nemůž, no, přesně to nejde. Tak. A když mluvíš o půdě, jako ve chvíli, kdy to místo se zastaví, tak je to prakticky nevratný, jo? No. Takže... A ty zahrádkářské osady většinou vznikaly v místech, kde ta půda nebyla dobrá, jo? Protože kdyby byla dobrá, tak by se využívala prostě k profesionálnímu zemědělství. Fakt jo? Jo. Velmi často jsou prostě na nějakém jako na písku, někde na skále, na kopci, že jo. Často to jsou místa, které jako jsou krásné, ale jsou třeba jako už přístupné. A ta půda tam jako nikdy nebyla moc dobrá. Hmm. Ale zároveň, ve chvíli, kdy ty osady a řada z nich má jako historii 50 a více let, ve chvíli, kdy tam někdo prostě 50 let zakopává kompost a hnůj, tak jako tu půdu prostě několikanásobně vylepšil. A je prostě potřeba jako i na nějaký politický úrovni tohleto rozpoznat jako hodnotu a poskytnout tomu, jako když ne podporu nebo ochranu, tak to aspoň jako neničit, nebo aspoň... O tom jako trochu přemýšlet, že jo? Že ta hodnota je taky v něčem jiném, než že to tady prodám developerovi a postaví se tam kanceláře. To jsem, já jsem, nevím, ti to říkal, mě se v tomhle otevřeli oči, že taky jsem byl součástí takového toho, jo, to bylo to naše komunistické, moc jsme toho neměli, tak jsme se pěstovali sami. A pak jsem přijel do Kodaně před lety za kamarádama a teď jsme za něma přijeli do obrovské zahrádkářské kolonie. Kde jsem si přišel vlastně jako doma, že ono to vypadalo vlastně víceméně jako v Čechách, taky takový ty prostě každá pes jiná ves, ty budky tam. A mně došlo Dánsko, že vyspělá, bohatá země, a teď tam mraky lidí mají ty svý okurky a rajčata, že to vlastně vůbec není nic komoužskýho. A že to je možná ještě hodnotnější než další panelák s bytama. Tohle otázka, no, jak tohle změnit, protože možná jsme v té době, kdy nám to ještě nedochází, ale jak upozorňuješ ty na to, že to fakt je jako nevratný, jestli někde vyšvihne panelák, tak ta pravděpodobně už zahrádka nikdy nebude. No. A spousta měst jako už přichází na to, že to pěstování potravin jako uvnitř města je nějakým způsobem hodnotný. A pak jsou prostě studie o tom, kdyby jako na každý placatý střeše jsme udělali zahradu, tak jako kolik teda toho můžeme vypěstovat. Jo? Ale jako to právě vychází z té situace, kdy už je to všechno zastavěné a už tam vlastně není žádná volná půda. Jo. Takže pokud my tady jako nějakou půdu máme, tak si myslím, že je dobrý si toho vážit. No. A ty žiješ v holandskou zemi, kde té půdy nemáme pocit, to je. No. No ale na té střeše či večer to je zase jako jiný téma, ale po tom letošním létě třeba, já si nebudu představit pěstovat něco na střeše kvůli nutnosti to zalejvat, že to prostě to je jako fakt výheň. Tak jako nevím, jestli to je cesta. Jasně, jako je to náročný prostě technicky, energeticky, finančně. Ještě k tomu bavení, aby tě to jako bavilo, tak myslím si, proč spousta, už jsme o tom mluvili, z nás prostě to má, jako, že nás to jako nebaví, že nás toho nutili. Že jo? Tak prostě je důležitý, aby to bylo dobrovolný a potom, aby toho byla správná míra. Že jo, když si dáš pátý řízek, tak už ti prostě praskne břicho. Prostě nesmíš, vlastně nesmí, myslím si, pro většinovýho městského člověka by to nemělo být něco, kde musíš být každý den a jet. Hezky o tom právě píše Sláma, Veronika, která se rozhodla zahradničit ve velkým, ale zároveň jsou schopní odjet někde na rovču k moři. A prostě jim to funguje. A dělá to sama. Což já si myslím, že jedno z hlavních řešení, že to dělá s někým. Takový ten komunitní rozměr, že tomu dá, že prostě vás je na to víc. A proto se taky raduju z toho, z té renesance tohohle toho, že už to nejsou jenom ty soukromí zahrádky, ale že lidi prostě pěstují to jídlo spolu. Tak já myslím, že ti děkuju. Že
mi přijde prostě každý rozhovor na tohle téma obrovský důležitý a že bych si přál, aby to přispělo k tomu, aby to bylo víc sexy, nebo to je jako blbě úplně řečený, ale prostě mi přijde podstatný, aby jsme se k tomu zahradničení vrátili, aspoň my z nás, který k tomu jako máme trošku vztah. Takže děkuju, že to děláš a prosím tě, to zkoumej a děl se s náma o ty věci, na které přijdeš. Jo, já děkuju za tu příležitost. Parádně.